Vítejte u Digi pořadu, o digitálních technologiích ve vzdělávání, který vás určitě bude bavit. A co jsme si dneska pro vás připravili? Uvidíte řadu zajímavých reportáží a rozhovorů, které jsou nejen inspirativní a zábavné, ale jsou doslova nabité energií. A nemůžeme začít nikde jinde než v Seči, kde začátkem října probíhala konference o digitálních technologiích s názvem DigiSeč. Tak se pojďme podívat, jaké to tam bylo. Vítám vás na 10. jubilejním ročníku DigiSeče. A koukám se do kamery nebo na vás? Ta role toho učitele by spíš měla být role vlastně jako průvodce, který pomáhá těm dětem nebo těm mladým vlastně navigovat tady v tom velmi komplexním oceánu informací. Ty workshopy jsme směrovali do tří linií. Práce s časem a důležitá věc kritéria hodnocení. Líbilo se mi, že ten celý seminář měl nějakou strukturu, že jsme se představili, že jsme věděli, odkud jsme. I druhý den konference, tady byly nabité workshopy, přidávali jsme židle. Jakou reflexi jste udělali z toho, co jste prožili a z toho, co jsme si řekli? Vlastně ta škola by měla být ta jiskra toho všeho. Protože škola, to je to místo, kde se učíme myslet a zůstane nám to po celý život. Vlastně to, že digitální kompetence lze rozvíjet vlastně ve všech předmětech, to je podle mě jako nutnost, aby všichni nazřeli a zároveň si byli vědomi toho, že tuto aktivitu také se svými žáky jako dělají. Jo, ty děti nevědí, co vlastně se chtějí naučit a potřebují ne řízení, ale vedení. To je to podstatné. Nevěřte tomu, že musíte být Steve Jobs, abyste se mohli začít angažovat v technologiích. Začnete malejma krůčkama a ono se to postupně nabalí. Za úspěchem letošní konference v Seči stojí také Eva Fanfulová, kterou jste v Seči mohli potkat a kterou teď také vítám u nás v Digi pořadu. Mohla byste na úvod konferenci v Seči stručně představit? Letos jsme udělali trošku jinou, trošku netradičně oproti těm předchozím ročníkům, protože ta problematika teď je hodně aktuální, tak jsme chtěli na konferenci dostat i učitele neinformatických předmětů. Já vím, že vy jste se podílela na té obsahové části zejména. Co je na té práci nejtěžší? Je to velká konference a toho obsahuje hodně. Nemyslím, že byste ho celý vytvářela vy, ale vymyslet tu koncepci není úplně jednoduché. Ano, pro mě byly nejtěžší začátky, kdy jsme s Danielou Růžičkovou dávali dohromady ten vlastní koncept. Vymyslet, jak to udělat netradičně, koho pozvat. A druhá těžká věc byla pak to realizovat, domluvit s těmi lidmi, co od nich chceme, a vysvětlit jim ten koncept. Kdybyste už nyní přemýšlela o příštím ročníku konference, co byste ponechala a co byste možná změnila? Já bych ponechala tu hlavní koncepci, tu hlavní myšlenku, pozvat někoho netradičního, který je známý a zároveň může přinést úplně jiný pohled, nemusí se to úplně týkat technologií, ale samozřejmě daly by se různé dílčí úpravy, ale zachovala bych myšlenku. Evo, děkuji moc za dnešní rozhovor.
a přeji vám hodně nápadů a inspirace v další práci a aby ta příští konference byla ještě lepší než ta letošní a doufám, že se brzy uvidíme na nějaké vzdělávací akci. A my se nyní pojďme podívat, jak zvládají digitální kompetence na prvním stupni základní školy. Seznámíte se s Jovankou Rybovou, kterou jste mimo jiné mohli vidět také v Seči. Vaším úkolem bude doplnit ve dvojici tento text o červené kapuce, zase možná trošičku z jiného úhlu pohledu. Já jsem chtěla svým kolegům představit, že i na pohádce, která se může zdát jenom češtinářské téma, že se dá najít spousta matematických třeba dovedností, že se tam dá to spojit s technologiemi, že se dá právě najít něco, co pohádka nám může připomnět i dnešní nebezpečný svět, který děti čeká. Takže učíme děti nedávat informace, nedávat fotografie. Pokud si něco sdílíme, tak jenom v nějaké uzavřené skupině, kde nás nic neohrožuje. Workshop smysl určitě měl, protože to byly praktické činnosti, které v podstatě v tom začátku ty nové informatiky určitě potřebujeme všichni, abychom si s tím dokázali poradit. A ve výuce já učím informatiku, takže určitě to ve výuce využiju. A učím i angličtinu ve druhé třídě, takže už si dovedu představit, že i tam dokážu použít něco z toho. Moc se mi seminář nebo tenhle workshop líbil, protože byl velmi praktický. Už si představuji, jak jsem v hodině a jak to s dětmi zkouším a těším se, až přijedu domů a opravdu něco si připravím a vyzkouším. A já bych to tak zhodnotila tím slovem závěrečným, klíčovým, zábava. Pro mě vlastně se najednou objevil nový svět, protože učím spíš čtení, psaní v první třídě a už teď z toho nemám takový strach. My jsme díky projektu PPUČ se zaměřili na rozvoj čtenářské, matematické a digitální gramotnosti už před mnoha lety, takže jsme měli náskok. Co se mi podařilo právě najít toho člověka, který ač neinformatik, tak najednou se začal věnovat právě IT. Našli jsme si paní asistentku, která má taky IT ráda. Holky to dali dohromady a najednou je z toho skvělý tým, který ba naopak mě dneska žene dopředu. A ohromným krokem a i vystoupení z té naší komfortní zóny bylo navštívit spoustu webinářů, seminářů, setkat se s lidmi, kteří tomu rozumí. Přijmout od nich některé věci, i když se nám třeba z začátku nelíbily nebo zdály se nám úplně mimo mísu. Nebát se toho. Důležité je se prostě nebát. Věřit lidem, věřit dětem, že to společně zvládneme. My jsme se vlastně začali zaměřovat úplně od malých dětí, od mateřské školy, na to, aby děti byly bezpečné. Nechceme jít proti rodičům, to v žádném případě, ale oni potkávají své rodiče, kdy mají mobilní telefon v ruce a ty děti vlastně neví, že ten rodič třeba na něm pracuje, že zadává nějaká data, které potřebuje do firmy, aby mohl být s dítětem doma na home office. Ale berou to jako hru, že se tam jenom hraje. Naším úkolem je jim vysvětlit, že to prostě tak není, že ten telefon je dobrý pomocník, ale nedej Bůh, kdyby to byl špatný pán. Ve svém životě jsem měla ohromné štěstí, že jsem potkala paní učitelku, která od mých mladičkých pedagogických let mě směřovala úplně jiným směrem, než bývalo tehdy zvykem. Prostě tvoř, tvoř, dělej, přemýšlej o tom, co to nechává na dětech, jak to má, jaký dopady to na ty děti má. Přemýšlej o tom, jak jim můžeš pomoct a to byl neskutečný kopanec pedagogický do mého profesního života. Mě na informatice a na tomhle tom všem baví to, že můžu přicházet do kontaktu s novými věcmi, nic mě nenechává někde ustrnout, stále mě to drží někde v pozoru, stále mě to nutí vzdělávat se a to je možná to, co mě na tom baví. A jak zvládají digitální kompetence učitelé a žáci na základní škole, kde Jovanka Rybová působí? Na jedničku. Pojďme se na to podívat. Je to malotřídní škola, kde máme spojené ročníky, první a druhý a třetí, čtvrtý, pátý dohromady, takže jsme vlastně taková malinká školička. Díky našemu zřizovateli se nám podařilo v loňském roce uskutečnit rekonstrukci půdy.
A v rámci IROPu jsme nejenom získali 3 nové učebny, ale 3 nově vybavené učebny. Mají děti tablety, mají veškeré možné robotické hračky, mají aplikace nakoupené. Eliško, takže spust. No. Tak. Jedna. Rovně. Dva. Doleva. Tři. Rovně. Dva. Výborně, bezvadné. My aprobované učitele tady úplně všechny nemáme, ale máme učitele nebo učitelky, které rádi zkouší nové věci a nebojí se toho. Tak my už tady ty programy Word nebo textové dokumenty, tabulkové editory, ani ty prezentace už se neučíme v hodinách informatiky. V českém jazyce učíme děti základy Wordu, v přírodovědě třeba základy PowerPointu, v matematice seznamujeme s tabulkami a s grafy. Tak co to je storyboarded, jak byste to přeložili? Tady pan kameraman to nezná, on nechodí teďka do školy. Komiksové příběhy. Takový komiksový historický příběh. Teďka probíráme jaké téma, koho, které osobnosti důležité. Marie Terezie. Takže nezapomeňte pozadí, postavu. Mě baví na výrobě komiksu, jak tam můžeme si vymyslet ten vlastní příběh, že dáváme tam ty postavy a tak programujeme to. 4. a 5. ročník má předmět informatika, ale už v ročnících před se vlastně rozvíjí digitální gramotnost cíleně. A nejenom v základní škole, ale navazujeme už i na mateřskou školu, která je vlastně k nám přidružená, takže s těmi věcmi vlastně pracují už od malých dětí. Robot Emil je zaměřený na programování. Má 3 prostředí, což jsou takové tady ty 3 jeho světy. A čím vyšší svět, tak tím víc funkcí. Máme ještě kapitolu Emil sbírač. Tam se učíme sbírat různé houby. Ale důležité jsou i ty zápisy těch cest, které oni si vedou, protože každý k tomu cíli dospěje jiným způsobem. A pan profesor Kalaš právě chce, aby to spolu diskutovali. Jak to mám já a jak to máš ty? Zdrojem mých inspirací jsou Gramotnosti pro. Jsem v jedné facebookové skupině Učíme informatiku. Přes MAP jsem byla na školení o 3D tiskárně. Těch možností je spousta dneska. Opravdu jenom chtít. Je to ochotí i těch učitelů, ochotí ředitele. Pokud pochopíme, že tahle cesta má smysl, pak můžeme dokázat velké věci. A u tématu digitálních učebních pomůcek ještě zůstaneme v následující reportáži. Ministerstvo školství přidělilo školám finanční prostředky na 2 účely, na prevenci digitální propasti a na digitální učební pomůcky. A právě nyní stojíme před školou, která pokročila digitální učební pomůcky zdařile využívá. A pokud jste ředitelé škol, ICT koordinátoři nebo učitelé, kteří se teprve rozhodujete, právě pro vás jsme připravili toto video, abychom vás inspirovali. Pojďme se podívat. Víme, co je rumpel. Takhle byla studna, tady bylo takový kolo, na tom kole je přece pro vás, do té studny a tady nějaká klika, ona tím otáčí. Jo, to je rumpel. A pak teda přiděláme provázek a budeme zvedat nějaké těleso. Tak v téhle hodině používáme stavebnici Samlabs. To je taková stavebnice, která obsahuje různé druhy senzorů, které se velice jednoduše připojí pomocí Bluetooth k iPadu. A s touhle stavebnicí se pokusíme vytvořit takový zvláštní rumpálek, pomocí kterého zvedneme nějaké těleso ze země na stolek a budeme počítat práci a výkon toho motorku.
Ministerstvo přidělilo školám finanční prostředky. Udělalo to tím nejjednodušším způsobem a využilo školského zákona a takzvaných dalších finančních prostředků. Řekněte mi, jak jste se vypořádali s účelem těch finančních prostředků, jaké jste nakupovali digitální učební pomůcky a co rozhodovalo při vašem výběru? Tak já doufám, že jsme se s účelem vypořádali správně. Nakupovali jsme digitální učební pomůcky, s kterými jsme už třeba do té doby měli zkušenosti. My jsme u nás ve škole docela zvyklí pracovat v týmu, takže tým informatikářů, těch učitelů informatiky se domluvil a rozhodl se, které digitální učební pomůcky budou chtít používat v hodinách informatiky. A tým učitelů, kteří učí vzdělávací předměty, tak si zase vybírali digitální učební pomůcky podle toho, které jim mohou podpořit ten jejich předmět. Abych uvedla příklad, třeba angličtináři si našli robota, který dokáže mluvit, respektive to dítě tam dokáže nahrát svůj hlas a ten robot dokáže robotickým hlasem zopakovat to, co to dítě řeklo. Dobrý den, jak se máte? Hello, how are you? Vy jste ICT koordinátorkou na této škole. Řekněte mi, jak jste koordinovala výběr digitálních učebních pomůcek? My vlastně digitální učební pomůcky používáme již řadu let. Postupem času je vždycky aktualizujeme, vybíráme další vlastně v rámci sdílení s našimi kolegy, ať už je to ve facebookových skupinách, nebo máme školní tým, jak už ICT koordinátorů, tak vyučujících předmětů informatiky. A každý z nás vlastně absolvuje několik školení, pokud se nám to tam osvědčí, aplikujeme to do různých předmětů. Řekněte mi, jakou digitální učební pomůcku máte vy nejraději a v jakém předmětu ji využíváte? Já vedu předmět robotika a programování, kde se především zabýváme 3D tiskem, což pro děti je velmi atraktivní. A mohou si tam navrhovat jak svoje věci, vlastně, které používají potom doma, různé držáky, kabelu a začínáme u těch nejjednodušších, až po to, že pokud nám kolegové řeknou, že by potřebovali nějakou učební pomůcku, tak navrhneme, vytiskneme. A můžete mi říct, z čeho mají nejvíce radost žáci, z čeho mají potěšení a kde vlastně ho můžou uplatnit, tu svoji zkušenost výuky také jinde než ve škole? Třeba v tom 3D tisku, tam jsme se zabývali výrobou hodin, navrhli jsme budík, koupili jsme dozadu strojky, takže v určitých učebnách to můžete vidět, děti si to odnesli domů. Nebo další, třeba na Vánoce jsme tiskli vánoční stromečky. Na sportovní den, který máme každý rok, tak jsme tiskli žetony, které žáci dostávali, pak je sbírali a v rámci vlastně počtu získali potom nějaké odměny a podobně. Pak jste říkala, že využíváte 3D tisk i v matematice. Co vyrábíte tam? Matematice, různá pravítka, úhloměry, pomůcky na matematiku Heyneho, různé skládačky, kostičky, hlavolamy a podobně. Jak využíváte digitální učební pomůcky v jiných předmětech, než ty, které jsou zaměřené na informatiku? A já vím, že učíte fyziku, tak se vás zeptám na fyziku. Tak o té já moc ráda mluvím. Tak třeba například používáme mikrobit, z mikrobitu vytváříme třeba teploměr. Teploměr mohou žáci nějakým způsobem nadizajnovat a tady už se nabízí spolupráce třeba s učitelem výtvarné výchovy. Jaký vyučovací předmět máte ještě ráda, ve kterém využíváte digitální učební pomůcky? Tak je to angličtina, to je další předmět, který učím. A v angličtině využíváme třeba také mikrobit, protože on dokáže nějakým způsobem zobrazovat text, ale víc a častěji využíváme i robota Dash, který dokáže mluvit. What time is it? Sorry, I'm late. Vaším úkolem bude pomocí robota, který ho už známe, už jsme ho měli v ruce. Jmenuje se Cody Rocky a pracuje na aplikaci, která se jmenuje MakeBlock. Všechno to máte napsané na tom pracovním listě. Vaším úkolem budete mít takové dvě části. V první části pomocí toho robota a pomocí blokového programování naprogramujete tak, aby ten robot jel přímočarý pohyb a potom křivočarý pohyb. Ještě mi řekněte, ta inspirace přicházela odkud? Kdo vám třeba ukázal cestu? Kromě jiného jsme informace viděli také na stránkách Ministerstva školství na edu.cz, to digitalizujeme. To jsme rádi. A řekněte mi, jestli jste využili i IT guru, je tam odkaz na ně, anebo máte tolik odborníků, že jste se vystačili? Jak to u vás vypadá? Tak některé z IT guru známe osobně, takže nebylo to přímo služba IT guru, ale byla to služba přítele na telefonu.
Anna Stočesová-Martinková v reportáži a nyní naživo u nás v Digipořadu. Hezký den, vítejte. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já bych se na úvod chtěl zeptat, jak jste si užila to natáčení a co vás na tom nejvíc potěšilo? Natáčení bylo opravdu velmi pestré a zajímavé. A pokud bych měla vypíchnout, co mě nejvíce potěšilo, tak se to dělá velice těžko a budu muset říct minimálně dva zážitky. První byl na střední škole, která mě překvapila, jak pestrými, pokročilými digitálními učebními pomůckami se vybavili. Nebyly to jenom ty, které jsme uváděli jako příklady ve Věstníku. A pak mě velmi potěšilo natáčení v mateřské školce. To bylo opravdu ocnout se jako v ráji, v pohádce. Ty děti jsou velmi přirozené, spontánní. A všechny technologie, hračky, které vnímají jako hračky a pokud něco umějí, tak je to velmi láká a chtějí s nimi pracovat. A vy jste natáčeli na střední škole, v mateřské a ještě někde jinde? My jsme to natáčení zahájili nejprve na základní škole a poté jsme pokračovali na mateřskou školku, první stupeň základní školy znovu a střední školu gymnázium. V čem to bylo stejné a v čem se to asi lišilo? Lišilo se to pouze výběrem pokročilých digitálních učebních pomůcek a zhodné bylo to nadšení všech žáků. Prostě žáci tohle milují. Oni chtějí pestrou hodinu, chtějí něco zajímavého, co užijí i ve svém osobním životě. Já jsem se chtěl právě zeptat, jak se žákům obecně pracovalo s těmi digitálními učebními pomůckami. Bylo vidět, že je tam velké nadšení, že ta hodina je pro ně zajímavá a lákavá, protože je tam právě propojení nejenom toho informatického myšlení a digitálních kompetencí, což je náš záměr ministerstva školství prosadit, aby ta proměna obsahu vzdělávání v kontextu digitalizace byla v tomto sledu. Ale ti žáci se na to takto nedívají, pro ně je to spontánní a propojují si vlastně praktickou zkušenost s tím, co se ve škole naučí, s tím, co by mohli uplatnit ve svém osobním životě. A co bylo zajímavé u těch nejmenších dětí, tak těm jde především o to, aby ta hračka něco dělala a budou si hrát. A pak pod vedením učitele, co to konkrétně znamená, když se naučím třeba informaticky myslet, že nějakým směrem naprogramuju pomůcku, co udělá, když jí dám jasné příkazy, jak ty příkazy musím sformulovat, tak to bylo velmi hezké, jak ty děti reagovaly velmi dobře. Potkalo se očekávání ministerstva s tím výstupem a s celým tím projektem? Ano, potkalo, protože to, co jsme viděli na školách, bylo přesně to, za čím jsme si šli a prosazovali. A šlo nám především o to, aby se školy zaměřily na žáka, aby vybavovali toho žáka digitální učební technologii, kterou on sám využívá. A aby se nezaměřili na učebnu jako takovou, která se dá také samozřejmě vybavit digitálními technologiemi, ale ty nezapadají do našeho konceptu. Chceme, aby interaktivní tabule, projektory, počítačové učebny se řešily z jiných finančních veřejných zdrojů. A my jsme se opravdu zaměřili na žáka a na to, aby dokázal žák pracovat již s pokročilými digitálními učebními pomůckami a to se opravdu podařilo. To, co jsme viděli na školách jako příklad dobré praxe, je velmi inspirativní pro ostatní. Aničko, děkuji moc, že jste si udělala na nás čas a přeji vám, aby po tomhletom rozhovoru už vám školy nedali pokoj. Děkuji. Dalším klíčovým prvkem, dalo by se říct takovým digitálním stavebním kamenem, zavádění revize rámcových vzdělávacích programů, jsou IT guru. A jeden IT guru teď sedí tady vedle mě, Petr Polívka. Petře, vítám tě u nás pořadu a děkuji, že jsi udělal čas. Díky za pozvání, ahoj. Jak ses vůbec k té práci dostal? Tak nejenom za mnou, ale za každým IT guru je nějaká zkušenost a to dost velká. Na základě toho jsme vlastně i vybírali ty IT guru, aby byli co možná nejdál ve své profesi. Takže mezi námi najdete IT specialisty na servery, sítě, hardware, software. A tak to bylo i u mě. Já sám jsem se věnoval vlastně digitální technice, digitálním pomůckám. Dřív pro firemní zákazníky, takže jsme pomáhali nastavovat, nebo já jsem pomáhal nastavovat v rámci firmy notebooky, telefony pro firemní prostředí a dále se to překlopilo do školního prostředí. A za mnou je přibližně desetiletá praxe, já se sám specializuji na MDM servery pro mobile device management a jejich vzdálenou správu. Takže byl to určitý vývoj, jak se dostat vlastně až ke konzultační činnosti, kterou aktuálně vykonávám.
ta správa těch zařízení, to je myslím dneska klíčové, ne? Protože když těch zařízení mám 30 tabletů nebo notebooků, tak to nemůžu asi spravovat tak, že každý zvlášť aktualizuje, ale potřebuju tady tu správu, ne? Tak školy to asi hodně chtějí, ne? Tady to. Je to dobrá otázka, ale kolikrát ty školy ani nevědí, že to existuje a že to vlastně mají chtít, takže do současné doby to bylo vždy tak, že si nejdřív nakupovali zařízení a teprve pak se zjišťovalo vlastně, kdo to bude spravovat, jak je to náročné a co vlastně s tím. A mnohdy to končilo tak, že si ty zařízení dali do skříně, protože k tomu se nikdo nenašel a byla to velká škoda. Takže ta naše činnost teďka je taková, aby jsme těm školám toto vysvětlili a pomohli. Když budu ředitelem, tak kde tě najdu, nebo kde najdu IT guru a co vy pro mě můžete všechno udělat na škole? Na stránce edu.cz/digitalizujeme je přímo věnovaná sekce IT guru, kde jsou podle krajů rozděleni IT guru, je tam na ně e-mail a je tam na ně hlavně telefonní číslo, což je skvělý. Takže ten ředitel, jakmile se koukne na ty stránky, tak si najde ve svém okolí jeho IT guru, zavolá mu, napíše mu a sjedná si s ním schůzku. Liší se nějak práce IT guru na základních nebo středních školách, případně na školách, které vzdělávají žáky se speciálními vzdělávacími potřebami? Tak ano i ne. Každá ta škola je naprosto individuální a specifická, takže úkolem toho IT guru je opravdu si sjednat tu konzultaci a dojet do té školy. Je to nejlepší, co může být. Projde si tam s ředitelem, s IT správcem, ať už je externí nebo interní, ICT koordinátor. A opravdu si zmapuje to prostředí, jak to tam vypadá. A udělá i, když si to budou přát, takzvaný IT audit, kdy jim dá určitá doporučení, co by se tam mohlo v té škole zlepšit. No já se na to ptám i z toho důvodu, že my se za chvilku do takové školy, která vzdělává žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, budeme podívat a uvidíte potom ještě jednu reportáž. Petře, já ti děkuji moc, že jsi udělal čas, no a přeji ti, abys měl hodně spokojených ředitelů, učitelů a škol. Děkuji za pozvání, díky. Workshop, který jsem realizovala na konferenci DigiSearch, měl učitelům zprostředkovat moje zkušenosti se vzděláváním žáků s nějakým mentálním postižením v oboru informatika. Ten workshop jsem se snažila pojmout tak, aby zároveň zprostředkovával těm účastníkům nějaké postupy, které je vhodné využít při práci s heterogenní třídou. A ty postupy jsem komentovala, takže aby si ty účastníci odnesli nejenom nějaký odborný přínos didaktický, ale aby zároveň si mohli i zažít způsob výuky tak, jako teď moderní pedagogika prosazuje. Účastníci měli možnost si na vlastní kůži zažít právě pocit toho žáka, který prožívá ve třídě opakovaný neúspěch, jinými slovy, málo kdy zažije úspěch. Takže ti účastníci ve velmi stresujícím prostředí, byla jsem velmi direktivní a přísná učitelka, je nutil k výkonu, aby ve velmi krátké době vyplnili test, který byl velmi náročný, přitom věděli, že Anička v první řadě už dávno odevzdala, že sice ty úkoly z první stránky mají, ale je tam ještě druhá strana. A poté, co tenhle ten úkol splnili, jsme reflektovali pomocí nějakých emočních karet pocity, které u toho mohli ti jednotliví učitelé zažít. A pak se ve dvojicích zamýšleli nad tím, jaký ten pocit asi tihle žáci zažívají a pořád jsme si zdůrazňovali, že tenhle pocit může trvat několik let, ten může trvat celou jejich základní školní docházku. Připustili jsme si, že je varianta i, že ten žák s mentálním postižením je mimo tu třídu, kde jsou teda integrovaní ve třídách řízení podle paragrafu 16 odstavec 9, že mohou být i v inkluzivní třídě a tam jsem si dovolila představit nějaký výstup NPI, na kterém teď pracujeme, jak se dá pracovat s heterogenní třídou a nějaký checklist, pomocí kterého se učitel může v rámci nějakého seberozvoje posouvat k té kvalitnější práci s tím kolektivem, který je teda pestrý. Samozřejmě, pokud by chtěli učitelé získat nějaké první informace o způsobu výuky žáků s lehkým mentálním postižením, je možné samozřejmě navštívit všechny vzdělávací akce, které NPI nabízí, zatím se dějí formou online, jsou to teda webináře, které jsou stále otevřené a doplňujeme podle potřeb učitelů. Už nám těmihle webináři prošlo 1000 učitelů, kteří měli zájem o tenhle typ vzdělávání, tak to bezesporu je dobrý začátek, ale
pak je také dobré zamyslet se nad tím, že spoustu věcí, které vedou k rozvoji nějakého informatického myšlení nebo práci s digitálními technologiemi, už ty učitelé dělají. Takže je moc fajn v těch předmětech jednotlivých pro rozvoj digitální kompetence i té informatiky vycházet z toho stádia, na kterém ty žáci teď jsou, a pomalu rozšiřovat tu zónu toho jejich nejbližšího rozvoje, strukturovat věci, které z žáky děláme, stále je opakovat, a hlavně dělat aspoň část té hodiny věc, při které ten žák může zažít úspěch, aby byl motivovaný k té další práci. Doporučila bych už neodkládat dál přípravu téhle změny. Už teď je velmi vhodné začít mluvit s lidmi ve škole, s učitelským sborem o té změně. Seznamovat je s obsahem dokumentu a vytipovat si lídry, kteří tohle téma potáhnou dál, protože ten ředitel školy má samozřejmě spoustu jiných témat, které jsou pro mě v téhle době aktuální. Tak my se nacházíme teďka ve třídě, kde máme děti se středně těžkým mentálním postižením, a teďka budeme mít hodinu češtiny. My jsme základní škola Kroměříž 1. máje, jsme zřízení podle paragrafu 16 odstavec 9 a jsme zřízení pro děti s mentálním postižením. Nejvíc nás baví digitální technologie, protože my jsme už vlastně díky covidu přišli na to, že to chceme dělat trošičku jinak. Tak, robota jsme nezapomněli řídit, tak můžeme ho vzít a můžeme jít s ním číst. Vyberu ti slabiku VA. Ukáž, dojel tam? Super. A teď bych potřebovala, abys jel ke slabice NA. Mhm. No a zvládneš nám to přečíst? K čemu si... Výborně. Tady jsme viděli ukázku vlastně, jak se ovládá tady ten robot, jmenuje se MTiny. A v prvé řadě úplně od začátku, když začínám třeba v září tady s těmi dětmi, co mají to středně těžce mentální postižení, tak je úplně nejlepší je naučit toho robota vlastně ovládat. Jak se jmenuje ta budova? Ne? Nemocnice. Výborně. Tak to jsou veškeré vesměs jakoby jednoduché věci, ale zase naučí se jakoby jinak pracovat s tou technologií, klidně zapnout, vypnout, naplánovat ty kroky, musí u toho logicky přemýšlet. Už pracuji i jakoby v tom mozečku, už se jakoby plánuje taková ta čtvercová síť, kdy jakoby si plánuje to korkování, nic jakoby složitého, ale prostě je to minimálně ta příprava na ty složitější věci. Je to jiný přístup. Náš školní vzdělávací program se jmenuje Škola hrou. Přijde mi, že přes tu hru ty děti tak jako líp vnímají, takže pro nás výzva, která přišla loni, že by měla být nová informatika, tak nám vlastně přesně zapadla do našeho plánu, tak jak bychom to chtěli dělat. Informatika mě baví. Už tyto malé děti už tak nějak přirozeně s těmi technologiemi pracují. Oni už vám ten tablet zapnou, najdou si tam tu aplikaci, umí si tam najít svoje věci. A je to taková ta přirozená věc v tomto světě. To, že já mám jakoby kopec aktivit připravených pro děti, ale jsou to takové papírové aktivity. A oni jak vidí ten tablet, vidí to zařízení, vidí tu berušku, okamžitě se aktivizují, okamžitě se to baví víc. Ta motivace je tam obrovská o té práci s těmi roboty. A naše děti jsou tak jako trošku díl hravé, takže my s tou hrou si vystačíme i klidně ze začátku toho druhého stupně. Toto je pro ně lehčí, oni se tím jako tak hravě učí, ani si to třeba neuvědomují. Zároveň se učíte manipulaci s tím robotem. Jde to samozřejmě využít, využívám i v matematice, že jezdí k číslům, k příkladům a tak různě. Čeština, matematika, to jsou klasické předměty, ve kterých si to asi dokážou představit všichni pedagogové, ale máme to opravdu napříč všemi i výchovami, i pracovkami, opravdu všemi předměty. Máme takové zařízení, jmenuje se All in One. Je to taková velká jakoby velikánský tablet, kde oni můžou pracovat systémem multitouch, takže třeba máme tam 4 hráče a oni jakoby počítají příklady a můžou na tom pracovat teda 4 na jednou, i toto budeme využívat. A už je to zase bude bavit o ta hodina víc. No jinak jsou to opravdu děti ze sociálně slabých rodin, takže oni nemají vůbec přístup k počítači, to nemá snad doma nikdo, takže oni pro ně je to vzácnost. A my se jim všechno snažíme takhle jako přes tu hru ukázat, aby si všechno ošahali, vyzkoušeli. Naše škola pracuje v aplikaci SISO, třeba jsme ji využívali u distančního vzdělávání. Ukážeš mi tady, kde seš? Tady. A co máš už všechno splněno? Matematiku, tu je přírodověda,
to je luštěnka, angličtina. Ale co děláš tady? To dělám u koli. Tak si tam nějaký vyber a podíváme se na něj spolu, ale? Paní školky dávají pracovní listy v elektronické podobě. To dítko může kdykoliv si na ten pracovní list, zase je to i obsluhovatelné ze všech zařízení, z počítače, z iPadu, z mobilního telefonu. Ten pracovní list si vyplní a paní školce to i hned pípne, že teda je vyplněno, takže okamžitě to dítko dostává zpětnou vazbu. 16. A úkol máš splněný? Ano. Si budeme říkat, každá škola je jiná, každý učitel je jiný, žáci jsou různí, takže je potřeba to zařízení nějakým způsobem přizpůsobit i té škole, i tomu učiteli, i těm žákům. Takže dobré je, když si ten učitel třeba může tu hračku osahat a řekne si, ano, toto by se hodilo pro mé žáky, ne, toto je už příliš složité, toto mi zrovna nevyhovuje. A já věřím, že pro toho učitele to nebude těžké, když si to fakt osahá, když se s tím naučí pracovat. A zamáváte ještě do kamery? Všichni by se mohli zvládnout. Lajkujte! Jděte 100 lajků! Sabiku rozhodně! No a to je všechno. První díl Digipořadu je u konce. A kam se vydáme příště? To je hádanka pro vás. Bude to kraj, který se dá vyjádřit 5 slovy. Výroba alkoholu, 7 okresů, velbloud. Tipovat můžete v komentářích pod tímto videem. Mějte se krásně a brzy na viděnou.